A je. Založili jsme frakci. Guvernér Kuba Šmejkal založil Alianci spiritualistů. Ty, já ti dám, jestli mi tady budeš dělat nějaký rozbroje. A... Hele, to je nový vědec, počkej, to Citizen Obedience Party. No prosím, to je strana občanské poslušnosti. To se mi líbí. To se mi líbí. Strana občanské poslušnosti. A mimochodem chybí nám jeden lídr pojmenovat, což je scientist Vadalsk. Takže kdo se chce stát tady tím vědcem, který prozkoumává další systémy, sektory této galaxie? Kdo mi to založil, to náboženství, sakra? Teda náboženství, kdo mi založil tu druhou frakci? Máme tady někoho, kdo se chce stát vědcem, který pluje vesmírem? Jakoby ti soka vypadl, takže Old Pepik. No, jak vítej na palubě, Pepiku. Dobrá. Tak doufám, že to bude hozením do atmosféry, bylo by to aspoň cool. Jo, prvě tě schladíme a pak tě hodíme do atmosféry. Kdo to tady narazil na tyhle sty? Tomáš. OK. Jop. Takže... A, negotiations for appointing a new hallowed controller are underway. Decision will be okay. Takže se bude volit nový vůdce. Brzdí, hro, brzdí. Moc vokínek najednou, moc informací najednou. We have traced the unusual electromagnetic radiation and blah blah. V Četrus 2. Hele, Old Pepiku, něco si objevil. Our researchers suspect it may have been several thousand years, několik tisíc let, have some single complex problem, the natural... Bunkerbot. Ježišmarja, to bude nějaká... Scrap the mega computer for parts, use it to boost our own research. Bunkerbot, modifikace na 120 měsíců. Monthly engineering plus 10%, máme docela blbý engineering, to by se hodilo celkem. Influence, 200 influence, to uprostřed je dobrý, no já vím, no, se to hodí asi, no, máme blbý. No, hele, dá nám to 10%, to nám dá sotva dva bodíky, jako, blbnu, to třetí, že jo, já si myslím. Když už, jako, to je jako fajn, ale dva bodíky navíc, To už bych dal možná spíš tohle. Dáme tohle, ale. Tak, kde se vzal ty, kdo jsi zač? Bagugi. Proč nejsi pojmenovaný? Bagugi. Kde je Bagugi? Kdo je Bagugi? Kuba Šmejkal je to náš vůdce. Počkej, Bagugi je náš vůdce. OK. Kdo chce být náš vůdce ještě na pár měsíců, než budou volby? A... dáme jiný titul. Tak. Bagugi je vůdce od jak živa. Vše pro slávu Velkého Zeda, 200 influence, přesně. Bagugi je zakladatel té nový frakce, takže ten, kdo bude Bagugim, tak bude zakladatelem frakce a běda mu, jestli mi bude dělat problémy. Takže chce někdo být Bagugim? Adolf? Ne. Jméno diváka. Jméno diváka, nestýďte se. Buďte Bagugim. On pak přejde do jako normálně lídr, ne? Nebo stane se z něj lídr, nebo nestane? Počkej, tak to necháme být, uvidíme. Nevím, jestli se stane normálně, necháme. Slunce jasné, Bagugi, díky. A, počkej, tohle ještě. Research station output, capacity over energy grid, shields. Pardon, Mumlinka je vůdce. Slunce jasné, Mumlinka.
Slunce jasné, mumlinko, tak. A novým vládcem se stává Slunce jasné, Tomáš. moc dlouho si vůdce nepobyla. tak půl dne, no. OK, a co se stalo s tebou? Co se stalo s tebou? Tady máme. Jo, ona zmizela. OK, tak si byla... minerály. byla si odejta. Proč nemůžu sem? We need... jo, protože to máš. OK, takže musím najít novou... Jak to, že... A kam jsi vzal mumlinko? Proč není vědec? Anomaly reset speed. Cool. Nový vědec. Bufgha. Kdo chce být Bufghou? Tak. Máme tady nového. To bylo rychlý, to trošku. Máme tady nového vědce. Můžete být novým vědcem, který bude zkoumat. Zkoumat všechny možné systémy, sektory, anomálie. A možná nepřijde o život. Kdo chce být novým? Proč není mumlinka vědec, protože je generál? To je taky možný. Uvidíme, co vymyslíme. Tak, je zde ještě někdo, kdo by chtěl být vědcem? Nebo to nechám tak, jak to bylo? Necháme vám 10 vteřin. Díl to nechávat nebudu. Až se nezdržujeme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a máte smůlu. No nemáte, protože tam je 7 vteřinový zpoždění, takže ještě má někdo šanci. Varování, bude se motat kolem těch strážců, takže nezůstane neživu dlouho, ale prosím tě, v klidu, nestraš. Úplně v klidu. Ten vás všechny přežije. Beta aliens. Oh, shit. Star system charted. A už se to tady začíná hemžit. Počkej. Star system charted. To je někdo. OK. To je jakože někdo. Au, shite. Někdo i tady. Gamma Aliens, Alien Vessel, co to je? Kdo to je? Zase ti... Ale 900, to je docela porazitelný. A stanice, OK. Sphere of influence expanded. Expanded. Aha, nová kolonie. Drony, jak jsem říkal, okej. Okay. Pepiku, ty si toho moc nevyskoumal, tak pojď sem. Kolik máme flotilu? 376. Jiu, to je velmi málo. Ty můžeš zkoumat tohle. Construction complete, výborně. Jop, a tady už máme nezaměstnaný, takže co tu postavíme, co to je? Endirlang, na Endirlangu... Já dám jídlo, protože já chci vzhlednout produkci, abychom mohli dávat ty decisions na těch planetách. Aby nám to zvedlo populace. Tohle to ale si říkám jako zabrat celý asi, ne? To je docela hezká taková série tady. Tohle ještě tohle z toho zkolonizovat, pravděpodobně fascinating. Old Guns Shrine to Benefactress. Cool. To nám povýšil, Pepik nám povýšil, Pepiku, ty jsi šikovnej, vidíš to. Co jsi našel? Tady vzácnou surovinu nějakou. Moods si našel, ty jsi šikovnej. Construction, cool. 2.14. To tam nemůžeme nechat jen tak jako ležet takhle skladem, ne? Skladem, ladem, vše pro zeda. Děkuji. Tvá oběť nebude zapomenuta.
kolik máme? 48, to je blbé, potřebujeme, jak zvedneme teda to, psali jste to někdo, já se to nevšiml, administrative capacity, čím to zvedneme, protože tady to nepíšou, čím to zvedneme, anomálie, ok, mimochodem edikty, ha, bychom mohli použít nějaký naše influence, máme 4,69 plus, to je hezké, vyhlásit svatého. No, tak jako, můžeme vyhlásit někoho svatým. Map the stars. Boom, boom. Governing ethics. A temporarily okay. Asi ne. Počkej, to musíme počkat, až se udělá tohle. Excellent. United Igarian Imperium, a je Igariani, už teď z nich mám špatný pocit. Jsou to fanatiční, autoritářský, xenofobní, bůh ví co ještě, kozy, mufloni. Slunce jasné, Tomáš 28863 vás vítá, Igariani. Praise the divine for the meeting. Hele, my jsme taky vlastně autoritářství. My si budeme rozumět, hoši. Tohle všechno změní. Tak, vyzkoumejte, kde jsou. Okej. Tak, a hnedka uzavřeli hranice. Tak, dobře, no. Jaký máme vztahy? Minus 20. Cool, proč? Xenofobia. Dobrá. Co můžeme tady dělat? Co máme jakoby guarantee independence. Close borders. Co oni mají? 10 unity, minerály a naval capacity. Superior overwhelming fleet. My bychom měli trošku začít stavit flotilu, co asi? Asi jo. No prostě kamarádi, mají 35 populace. My máme kolik populace? My jsme na tom blbě asi určitě, co? Ne, počkej, zavři to. Máme 46. 46, cool, jsme lepší. Offer trade deal, můžeme obchodovat s informacema, komunikace. Jo, ty se s náma bavit asi nechtějí. Ty se s náma asi nebudou bavit. Daruhým vědce, koho, LGho? Oběť za lepší vztahy, ok. Darovat vědce, LG. Stejně ten výzkum těch zbraní nějak vázne, je to pomalý, ale... Populace je psaná nahoře vedle planet. A, tady, vidíš to, super, díky. Jak si teďka zlepšit vztahy? Jediné, co mě napadá, je jim posílat věci. Za to nemůžeš, je ti 59? Výmluvy, výmluvy! Chybí ti víra. Večer před spaním řekneš 10krát zdráva z Z. Jediný, co je, taky můžeme jako poslat, asi suroviny, jakože dar, ne? Jsem neutrální, nevěřím v nic. To neříkej nahlas. Vidíš tady tohle to? Vidíš tady tyhle ty věci? To máme taky u sebe. To jsou mučící nástroje. Se na ní vyprdni a mrkni se, jestli nejde nějak dobře zablokovat. Já nechci zablokovat, já se s nima chci zkamarádit. Má smysl jim něco dávat, když jim dáme energy kredity. Dáme jim 50 energy kreditů na uvítanou. Mlč blázne, nebo tě taky upálí. Dáme jim 50 energy kreditů jako dar dobré vůle naší církve. We accept your gifts, but do not presume that this settled matter between us. Jak jako metr? Žádnou metr between us nemáme ještě ani. Jsme se teďka setkali poprvý, ty.
Stačí po jednom darovat? Po jednom stačí? Myslíš, že jim to bude stačit? No, tak teď je otázka opět, jak zvednout ten capacity, protože to začíná být... Víte, co bychom měli zabrat, tenhle ten systém? Ne, to je na prd, to jde ze třech směrů. Tenhle systém bychom měli zabrat určitě. Co? Ale bychom měli zabrat. Počkej, on to nedoskoumal, já si myslím, že to má doskoumaný. Neměl by vyhražovat, zapomněl, že dělám zbraně. Právě děláš motory, tak se moc tady nekasej. Star system charted. Okay. No vidíš to, už to dokoumal. Tohle bychom zabrali, to by bylo docela hezký, tohle to zabrat. Tím bychom... Nebyli bychom zas tak blízko asi a... Celkem slušně se mu dá bránit, kdyby se nekamarádil. Jo, vypadá to docela zajímavě. A tady to vypadá zajímavě, že tohle je nespojený. Tohle vypadá nespojeně. Takže my můžeme tohle všechno případně zabrat, když přijdeme na to, jak zvednout capacity administrativ. Víte to někdo? Nebo museli otevřít Wikipedii. Jelikož guvernér Zedy je, na které vědec LG bydlí, jsem se rozhodl z jasných důvodů mu zničit život a obrátit ho na víru. OK. Špica. Tady je špica, hele, normálně. Nečkej. To se nedá přejmenovat, když to ještě nemáme. Škoda, jsem to chtěl přejmenovat na špicu, to mi fakt chybí tam. Tak, dobrá, my můžeme dát další tradici. Building upkeep, to vypadá fajn. Administrative capacity, plus 20. Výborně, beru. Děkuji. Ano, beru. Přijímám. A chtěl jsem stavět lodě, co? Trošku. Tak. To nám umožní... No tohle se určitě zabereme. To je diktatura. To je zedariánská církev, bratře. Jo, pustit bych to mohl. Ten nám tady sedí a nic nedělá. Cool. Jo, sedí, ten půjde dělat. Hele, droni už jsou tady. Droni jsou všude. Je různý tady. Pojď. Pak dělat tohle, jo, tak šup. Tohle musíme zničit. To bude náš cíl teďka. Anomaly found. Vyskoumej to, výzkum. Nový výzkum. A monthly unity, jako bychom toho unity měli málo, že? Naval capacity from soldier jobs. A, jo, takhle. A additional edicts, to chceme, tam budou ty za energy, ne? Možná. Jmenuji admirála, to je taky pravda. Jmenujeme admirála. Ship fire rate, sublight speed, a nebo leader experience gain. Vezmeme tohle, ten je mladší. Tak a tento admirál se bude jmenovat jak? Jak se bude jmenovat tento admirál? Ber vojáky? Neberu vojáky. Beru nový ty kampaně, edikty, vyhlášky. Tak, jak se bude jmenovat nový admirál? Který jistě bude mít dlouhýho života. Dlouho bude žít. Zeb Brannigan? Ne, Darlon. No, tak to mi zemře, protože každá jednotka ve Warhammeru, která se jmenovala Darlon, zemřela. Hele, jedle 2000. Admirál jedle 2000. Doufám, že to není tvůj rok. Tvůj věk. Máš sílu 518, musíš ještě trošku posílit. Mimochodem, naše ship design... Má coil guny, to je všechno automatic, cool. Štíty musíme ještě vylepšit.
Dobrá. Ty mi děláš... Šup, přesuň se. Ty mi... to by bylo hezký tohle zabrat, ale pak jsme pod útokem 1, 2, 3, to by nebylo hezký. Pojďme to prozkoumat aspoň minimálně. Ocelová pěst zedismu. Small Scout Craft, jasně, super, cool. Za 400, máme dost surovin. Pěkné. To Imperium tam má megastrukturu. United Igerian Empire. Ruined. Okay. Star system charted. Wow. A tři sluníčka. No. A solárka nebudou mít co žrát. Tak. A hele, LG to rozkoumal, konečně, to trvalo. Štíty mi pancíř mi vyskoumej. Nebo co tam bylo, jsem se ani nepodíval pořádně, co tam bylo. Co tohle? Jo. Upgradeuj. Říkám, že jsem starý. Hele, kolik ti je vlastně? Kde jsi? LG. 72, ty krása, ty jsi starý. Sluníčkáři, no to. What the hell, kde zase? Jaj, sakra. Oh, tohle je super skladba. Jak od Michaela Baye, nebo z filmu Michaela Baye. Možná by to chtělo zvýšit životnost vůdců, když jsou pojmenovaní. Uvidíme. A počkej, kde jsou tyhle lensti? Jo, to můžeme vyskoumat. To je cool. Jo, to máme taky víceméně na svém území, to je cool. A to máme 508. Fajn. A tady jsme ještě nic nenašli. Dobrá. Vyplatí se to hledat? Asi jo, co? Deep trust, growth, trade attractiveness. A určitě. Mimochodem, jak jsme na tom? Minus 20 stále. Se jim to nějak nelíbil, ten náš dar. Okay. Tady brzo všichni natáhneme bačkory a co pak? Pak přijde na řadu ten Acer Javor mladší, no. A Kuba Šmekal junior a další. A LG CZE třetí, nebo druhý. Star system charted. A debris field. Cool. Tak, já teda... Leadership Transmission, Independent Space Station, Curator Order, well met. A já teda zaberu tenhle ten systém s dovolením, děkuji. Jenom pro dobrou věci. Abychom si tady ukázali, kde je silnější pes. Jasně. Tak. Jak jsme na tom časově? Časově jsme na tom... relativně dobře. Ještě chviličku dáme. Pár minutek, aby ty díly byly na 30 minut. Okay. Tak.
Social experiment. Cool. S tebou tady nemám co dělat, kamaráde. Kolik máme teda? Sprawl 50-70. Jej, kurátoři. Řekl si to správně, nezapomeň, že už dítě mám. Třetí. OK. Takže máš už vnoučata. No, 2,70, ještě aby ne. To je dobrý, ne? Když ne, tak smůla. Tady mizí ta planeta. Se zase objevilo. Hele, ty pojď sem, ty se tady nudíš. Tak, pojď to zabrat. A jo, a tady tohle z toho rozhodně bych potřeboval upgradeovat, ale nemůžu, protože na to nemám... Protože tady máme 8. A tady máme 4. A to bychom přesně zabrali, že jo? A tady máme 3. To kdybychom udělali ten druhý trade hub, tak by to bylo, že jo? 1, 2, boom, zabereme, 1, 2, boom, zabereme, 1, 2, boom, zabereme. Čau, úplně perfektní. Technology secure, co jsme zabrali? Já, výborně, štíty, drizde, super. Research speed, booster, ten myslím, že úplně nepotřebujeme. A rozhodně ne dvojkovej teďka. Dáme research speed. Construction. Podívej na požadavky frakcí. Požadavky frakcí. Jo, vidíš to. OK, factions. Tak. Co chcete? Approval 60%. Ještě aby ne, pánové. Co ty chceš? Autokracii. Extranational authority. Extend our influence to dominate subject nations. Will please the citizen obedience party. No, Tomáši, ty jsi trošku jako... Máš trošku taky jako nějaký tendence trošku... Ne? Co? A ty chcete empty shells, allowing for the replacement of organic life with robotic workers will displease the... A, takže to je jednoduchý, to zakážu... A... Tohle. Já to stejně nechci. Já nechci v naší církvi. Takže... Teoreticky? Jop, cool. Nice. Kdo se nám nudí? Ty se nám nudíš. Postav tady tohle. Tam postavíme určitě Starbase, teda mimochodem. Nebo Starbase už jsme tam postavili. Tam postavíme něco. Tohle. Through hard work. Acer Javor má nový skill. Tak co pak nám to Acer Javor získal? To jsem zvědavej. Research speed biologii 15%, to je skvělý, až na to, že nejseš v biologii, takže to je k ničemu. Snaž se dál, chlapče, možná to někdy někam dotáhneš. A tenhle vědec by nám mohli jít zkoumat sem. Cool. Cool. Star system charted. Dankeschön. A jídla máme dost. A kde nemáme? Tady máme Haribo. Tady jsou... Happiness minus 5%. Habitability minus 10. Kriminalita. No fujky. Postav tohle. Tak a... Dej mi tam jídlo. Dobrá práce. A co? Third likely shrine. Proč je tohle stojí na... Jo, on tam je už, ok. Tak to vyzkoumej a pak doskoumej tohle, tak. Prej zbraně, zahradník to je. Dobrá. Jedle mu doplníme flotilu. O zbytek korvet asi. Neuděláme...
neuděláme stejnou chybu, jako jsme udělali v předchozí sérii, a to jakmile hnedka tam bude Destroyer, tak ho vyzkoumáme. Jop, musíme. Construction complete. Oh, Face Planet. Hadnok 4. Hadnok system exhibits properties uncovered by strange envelope of what can be on the psionic, psionická energie. Every 3 months. Každé 3 měsíce počet states, jako států, nebo stavů, je to hezky stav nebo stát, stav, dosáhne kritické úrovně a Hadnok 4 zažívá kompletní dimenzionální shift, fázi dimenzionálního shiftu. Oh! 80 influence, anebo then let us find a way to face lock the planet. No, počkej, a kde to je jako? Je to někde, kde to chci? Je to... Jo, proto se tam furt objevuje a to. Tak jo, tak to zkusíme. Čtyři a higher. Tak, kdo z našich vědců je inteligentní? Dva. Acer, kde seš? Tady seš. Jakmile to doskoumáš... Podělá tohle. Ty tady zatím můžeš asi udělat tohle. Super event, tak uvidíme, jestli bude super. A ty zde děláš nic už, takže to je fajn. Construction complete. U ikonky té lodě je římský číslo level. Jo, a víš to. OK. Cool. Hele, Pepik získal nějaký skill. Co pak Pepiku si získal? Construction. Oh, research speed. Cool, anomaly. Ty jsi šikovnej. Ty to někam v životě dotáhneš. Víš, kam to dotáhneš? Pravděpodobně kam jsem. Pravděpodobně kam jsem to dotáhneš. Tak. Shipyard chceme tady. A pravděpodobně nějakou zbraň, nějaký zbraňový systém. A... Shield hit points. Pravděpodobně. Tak. No, dotáhnu to k nějaké nebezpečné anomálii a umřu o 10% rychleji. Přesně tak. Ve jménu Zerismu budou i svaté řetkvičky. OK. Dobrá. Hele. Pro dnešek to stačilo. Máme za sebou 2 a skoro 4 hodiny Stellaris a 2,5 hodiny streamu. Takže my se uvidíme příště. YouTube.